Gram praxe je lepší nežli tuna teorie. Na toto přísloví mysleli tvůrci Centra sypkých hmot, které jako první české pracoviště s celoevropskou působností vzniklo na půdě Centra podpory inovací Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. Začíná čtvrtá průmyslová revoluce. Vzniká optimalizace tvarů, optimalizace procesů a optimalizace materiálů. Protože je to obecná věc mechaniky partikulárních hmot, etablujeme se v těžebním průmyslu, stavebních hmotách, potravinářském průmyslu, zemědělství a v podstatě nejsme závislí na průmyslu. Tedy zabýváme se obecně mechanikou partikulárních hmot. Centrum sypkých hmot vzniklo díky spolupráci hned několika pracovišť ostravské techniky, především z Centra energetických jednotek pro využití netradičních zdrojů energie a z Fakulty hornicko-geologické. Laboratoř sypkých hmot je jeden ze 4 důležitých stavebních kamenů výzkumného centra ENET. Z hlediska technického se jedná o výzkumný program, který má za úkol výzkum, vývoj a implementace nových technologií pro transport a pro uskladnění vlastně paliv pro následnou přeměnu energie. Z hlediska vědeckého se jedná vlastně o tým, který je velmi silný v oblasti aplikační, z hlediska užitných vzorů, patentů nebo licencovaných. A ve fázi, v jakém v současné době je centrum ENET, to znamená ve fázi udržitelnosti, bych řekl, že to je velmi důležitý tým, protože přispívá k základní bonitě celého centra, která je zase velmi důležitá při získávání projektů, při získávání spolupráce. Je doplňujícím článkem na hornicko-geologické fakultě, protože my se věnujeme těžbě, věnujeme se úpravě a s tím je samozřejmě spojena i doprava jakýchkoliv částic. Úprava. To znamená, že tady toto je doplňujícím článkem a vlastně článkem, který chyběl ve struktuře naší fakulty. To znamená, že tato spolupráce je určitě trendem jak v Evropské unii, která určuje směr tohoto odvětví nebo této oblasti vědy a výzkumu na univerzitě, ale i zároveň v Evropské unii. Centrum a jeho laboratoř sypkých hmot prakticky řeší vztah mezi vlastnostmi sypaného materiálu, tvary inženýrského díla, použitými materiály a optimálním průběhem zákonitostí probíhajících v sypkých hmotách při výrobě, dopravě a skladování. Smyslem je dosažení spolehlivé funkce zařízení a zjištění možných rizik pro účely okamžitého využití v průmyslové sféře. To hlavní, co tady vlastně vidím a je tady nutno vyzvednout, je, že tady fungují velmi dobře inovace a jejich propojení na praxi. A inovace třeba u nás v automotive průmyslu jsou extrémně důležité, protože konkurenční boj je velký a tady si myslím, že se to snaží uplatňovat opravdu do toho života těch studentů a dávat jim to jako návyky. V kontextu evropských projektů se jedná o výzkum úhlu vnitřního tření, jedná se o výzkum ztrátových prací, to znamená, hledáme ztrátové práce v kakao, v obilí, v zeminách, v uhlí, obecně ve všech hmotách, tak abychom mohli modely transformovat z průmyslu do průmyslu. Začíná snaha o nalezení obecných zákonitostí na fyzikálním základě v oblasti partikulárních hmot a vše svědčí o tom, že je to v zájmu celku, v zájmu státu a jedná se o nejvyšší platformu vědy. My se zabýváme ovšem aplikacemi a inovacemi na úrovni patentů. Tyto věci dělají naši partneři na univerzitě v Delft, v Oxfordu, v Cambridge, na MIT nebo Caltechu. Centrum sypkých hmot Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity, jehož slavnostního otevření se zúčastnil i předseda Evropské komise pro mechaniku sypkých hmot profesor Alvaro Ramírez Gomez, prakticky představí studentům a zástupcům firem například funkci a optimalizaci korečkového dopravníku, řetězového dopravníku z unášeči nebo šnekového dopravníku a k vidění jsou i modely simulující pohyb částic nebo zastavený mechanismus dynamického toku sypké hmoty. Hornicko-geologická fakulta je skutečně potěšena tím, že může být zakládajícím subjektem, neřekl bych laboratoře, ale celého projektu partikulárních částic s tím, že přínos, který je, tak vnímáme tuto záležitost jako záležitost, která v současné době v rámci Evropy má zelenou a je to jakýsi trend, kterým se bude budoucí svět ubírat. To znamená, ten přínos je ten, že můžeme být u něčeho, co v současné době hýbe světem a můžeme být zakládajícím členem právě tady na univerzitě.